Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude... já se rozhodl po tom dlouhém času, co jsem nenatáčel, že budu dělat série. A tady to je série z Fiverr PD. Je to server na GTA 5. A my se rovnou pustíme. Dneska jsme městská policie a jdeme prostě hlídkovat. Tady tak YouTubem koronar, že tady je taky dobré. Neptejte se, hodně se dole v komentářích, neptejte, co se nám stalo, jo, to je takový soukromý moc. Jo, editor to je pěkně. Na červenou, beremu. Shift, Jo. ty mrtvo, ty chodíš po zemi. Pojížděj, nebo bude pojíždět taky, vole. Ty čo napoj? Na zem! Na zem! Na zem! Pojďte! A zaklase! Ty vole, jak hodnotíš můj outfit. Jo, no, pak. Má rušička signálu. No jasně, jo. Bych tě teď trefil hned do palice, klidně. Dobré, tak ti spoutej. Obušek, čumek, mám velkou obušek. Dobré, auto bude rozebáno. Auto půjde na šrot. Jo, čekej, já taky, jo. Okay. Sorry. Co omylem. Jak to auto. Bravo, auto. A kam on mi odvezl to auto? Ty vole, ještě od toho, to si děláš. Já jí dám ještě pokutu, vole. Ne, pokuta, to je za činy, ty vole. Ne, pokuta za to a půjdeš. Takže jako dvojte, jo, to má. Co kdybychom ji nechali na P6 stanici? Tak jo, tak jedem. Tak ať nás jde do vozidla. A tam se vysadíme. Ale připoj se na vysílačku. Jo, no, že nejsem, no to je pravda. Už tam jsem! Tak dobré. Tak až nás sedne paninka, mě jde odvést. Kurva. Dobré, teda, editor, vypni to, jo, prostě, díky. A my jenom na péče na stanici. Už jsme na stanici, vlastně státní policie. A jdeme odnést do cely. Hej, třeba baba je tady. Co to je, čumani? Ne, u auta ty kriple. A teď jsou dvě? A jaký mi kriple, jelikož to? Grab. A tady. Někdo se připojil, dělej. Do píči. Dobré, jdi. Jdu rychle. Jako s kama se někdo připojil. A to je někdo do vysílačky, ty kriple. Ale vološek tam nikdo není, on se teprve napojil. A jak žít, co se napojil? C, vole, dozadu. O piči. Rychle. Mě musí nechat v garáži, vole. To by byla ještě větší. Okay.
Stála prostě celou dobu. Tady někam dáme. Tady. Tady jsou. Jo, nepoštuj. Tak je mi tady stojí. Tak tady, a jo, auto. Brum. Pojď. Kam to asi bude nějaká pečerka, ale bude nějaká pečerka. Teď se pobojou. Jelikož není na vysílačce u nás. Rychle. Teď neví, kamo. Bracho, teď jsme udělali kamo totálně jenom párnu. Schovám to, rychle. Dobré, nikdo nezjistil. Ano. A my se vrátíme zpátky k vytkování. Ach jo, já už to zvládnu. Takže... Najmou. A na čer... No ještě bude prdelba. Já na červenou. Jo. Bude dlouho zdržet a jemu dám. Pojď. To je debu. On Jsou dva. Já jsem určitě dorazil. Bych mu kolo, počkej, zastav vole. Ne, kamo, on nemá kam drhnout. Počkej. Vole, když mu pojíždíš. Víš? On nemá kam drhnout. Si povídej toho druhého. Vlezte do auta. Na zem. Au. Dělej ty mrtko. Jo. To už vytáhnu zbraň na něho. Počkej, rychle dám tohoto. Zatknu ho a jdu rychle na to. Ty vole, a jak ti dám baseballku. A on měl ještě zbraňko. Ten druhý tam je. No, ten to může... Není, žije. No dobré, zajím tě a jdu rychle kolem. Zkusá hybnout a rozbiju tím. Ale já to říkám vážně, jo? Dobré, tak. Umíte to lomeno do, lomeno nej, jo? Mama. Ale jako říkat to umím, a ptát to neumím. Tak to píš do chatu. Lomeno do, stav, no jakože co ti je. Jo, já říkám, lomeno jdu, ne. To znamená noha, ne. Jako nevím, třeba krvácení stavy a také. Lomeno do, nevím, třeba krvácení stavy, zlomená ruka a také. Prostě. Jako možná, jako bys ještě možná neměl, to bys měl narážet. Ne, rameno. Ruka je trošku zabořená, ale vezdě, víš. No dobré, napiš, co ti je lomeno do a co ti je. Jak se píše lomeno? Lomeno, tam máš taky ten čart. To je jak prostě shift, ne? Shift a vedle. Shift a... Vole, nevím, jak tam máš ty. Lomeno. Je to tam jako těžký? Máš takovou tu ohlu čáru. Jak máš procenta, tak víš, jak tam je ta
uprostřed ta čára. Procenta? Jo. Ne, lomen. Ne, procenta, lomeno. A mi, a co ti, ne, lomeno do, a co ti je? To čumíš jak ty plány. Ale jak jsme sem dojeli úplně, jeden cápek. Počkat, ty šel na toho jednoho. Jo. A je ti ještě něco? Ne. Krvácení do mozku. Je to snad málo? No, jako to bys mohl mít ještě naražené rameno. No, tak to taky. Ještě jsem mistr stádu. Možná v autě budou. Yo guys, no, la policía, no. Dobré. Mám to kolego. Takže máte jenom krvácení Do mozku. Do mozku. No, tak. A můžete stát? Můžete stát? No, to by ten mozek dále ještě musel mít. No, dobré. Zavolám transport pro tyto dva. Dobré, já si jdu sednout. Okay. Ne, kolego, ne. Půjdete ke spolujezdci. Jak to? Jsem se dal otávku, takže ti to táhne možná. Já jsem zavolal taky pro jednu. A mám výjezd, tak čo tam jedem. Ty pičovalka, ne, vy musíte jít. Já tam nemůžu nasednout. Vole, no, počkej, vysedni. No, nasedni. Nemůžu. Jdi dozadu a dej Bčko. Co? Tím zadním běž a dej Bčko. Xko a... Já bych to rád. Ne, X, no. No. Jdi zkusit cash normálně. No, tak jdi semka dozadu a dej Bčko. Do piči, já nechci nasednout. Dobré, já ti zkusím ještě otevřít. Dobré. Připoutej se pro jistotu. Dobré. Jak pro jistotu? Ne, tak ty redigovat špatně, že asi. Kam mixík? Hraje s náma mixík. Mixíček, půjde s náma do trojčlenky určitě. Já mu to nakazuju, já se ho nebudu ptát, já mu to nakážu. Ale on není na vysílačce, Ale on mě to vyskočil na Discordu, že začíná hrát. Že začíná, že... Ty vole, tak ty to tady jako jebal. No tak to se nedívím, že mi říkala, že radši. A my máme na ten výjezd, víš o tom. A vole,
čekáš? Nemocnici, nevím. Ty váš, že žádný nemocnici nechci, to je jako na týrání lidí doslova. Já za to nemůžu, že oni jezdí špatně a já jezdím. Je to moje staré auto, čum. Je hlášení. Ozbrojený útok. Tam je, jeď chová, mě už se nebolí nic, fakt, nekecám. Jedem. Jeď, kurva! Co to nejede? Kam jeď? Ta druhá autávka jede sice rychleji. No a co, to je jedno? Jo, baka, vytáhni si zbraň, je tam ozbrojený útok. Dobré, já budu mířit už na ně už teď. Jo, ono to je až Jak je to vlastně? Je to vlastně na letišti? Ozbrojený útok na letišti. Posily tam nejsou, takže tam můžeme jít, ani večerka nejsou. Není, no. Skutečně něco. Ozbrojený Já zkouším, jestli to funguje, míří do toho. Bouchání. Jo, oni budou mít vlastně normálně AKčka také. No právě. Já jsem tu byl několikrát. Ale k máme pořád. FBI! FBI, opera! Pěkně opera! FBI! 5 ozbrojených osob. 5? Zvládneme, to je málo. A jo? Tak. Čekej, já jsem můžu jít zbraň. Kolego, chci v pohodě? Ty hajzle! Ty hajzle! Pojďte! Pojďte na zem! Na zem! Kam se nemůžu vzít zbraň? Čekej. To on byl. On dělal. Co jo? On udělal ten borec. On mě zabil? No. Pojď, jdeme jich ještě oživovat. Ale nemůžu to vytáhnout zbraní. No dobré, a teď jsem tuto kurbu končit video, ty vole, teď to video už si nic neděje prostě. Ariel, spoutej ho, já jdu na další. Ej, buď to nesimuluj. Simuluješ tohle. Tak, dávám transport, ty matkáby. A budeš chycený, ty vole. Šťastný, ty vole. Šťastný prdá. Matkope. Tak zmlátil jako psa. Šťastný? Ještě to asi, kva? No, takhle. Já už jsem zavolal od boss, takže už nemusíme. Astra 111. Mexiku! Kam Mexiku, já tě neslyším, já tě neslyším. Jo, už tě slyším Mexiku, ty vole. Kam ty, když
se mnou ty vole na trojčlenku. Povinně. Nezajímá mě, co si ty myslíš. Víš co? Já už tenhle život nemám rád. Já si jdu spáchat sebevraždu. Papa. Jdu spáchat sebevraždu. Yeah. Kolego, kam jdete? You. Já jdu spáchat sebevraždu. Kolego, fakt to nedělejte. Proč ne? Kolego, vážně to nedělejte. Ne, já si prodám, že ten buguje, počkej, já se chci zabít. Jestli to buguje, já to chci pravit. Počkej. Jo, už to funguje. Dobré, už mi to funguje, můžeme jít. Hej, já mám střelnou ránu na prdele, čum. Ukáž? Čum, to A jo, ne. čekaj, já si to teprve volívnu. Dobré, tak lidi.